den, připravím svařené víno. Bude to víno červené, mám tady takovéto suší, ale může být jakékoliv. Takže já dám přiměřeně, tak asi, aby to vyšlo na 2 takovéto šálky, takže necelý půl litr. A přidám asi 2 kolečka citronu. Takhle i s kůrou. Dále tady mám koření. Je to celá z kořice. Badián. Na toto množství stačí takhle 1 hvězdička. A tady jsou hřebíčky. Je jich asi 6, jsou menší. A pak tam přidám rozinky. No a podle sladkosti toho vína se dodá cukr a také samozřejmě, jak kdo má rád. Takže já si myslím, že takhle 1 nebo 1,5 polévkové lžíce, že bude až. No a teďka důležitá věc. Nesmí se to začít vařit. Nesmí z toho začít jít bublinky, protože jakmile se toto stane, tak ten alkohol se začne odpařovat. Takže je potřeba to chvíli mučit na takových 60-70 stupňů. To znamená, že to bude jako horké a trošku se z toho bude kouřit. A nějakou dobu teda to takhle nechat povolovat, hlavně kvůli tomu, aby to koření se rozvonilo. Takže já jsem si takto zapnula jenom malinkatou ploténku, kterou ještě za chvíli zmírním. No a až to potom budu nalévat do pohárku, tak přidám na použití žičku, protože určitě sněste ty rozinky, ty jsou strašně dobré v tom. Takže aby bylo čím je vybrat ze dna. No a ještě si takhle připravím na to servírování potom ještě citronek přímo do pohárku. Takhle se z toho lehce kouří, ale přitom se to nevaří, takže i tuto malou ploténku jsem stáhla a nechám to takhle hezky vyvonit to koření do toho vína a potom budu nalévat do pohárku. A já přeji dobrou chuť a na zdraví.